Kovářová pod 30 sekund 29.90. Šestadvacátá rozplavba. Poslední rozplavba měla by být celá po 30 sekund. Dráha 1 Ráchel Pabianová, SKŽ Zmení Žatec. Dvojka Michaela Trnková, Motorlet Praha. Trojka Barbora Janíčková, Plavecký klub Krokodýl Brno. Čtyřka Dominika Geržová, tej je Krnov. Pětka Kateřina Kašková, Městský plavecký klub Ústí nad Labem. Šestka Adéla Teclová, klub vodních sportů Pardubice. Sedmička Eva Huclová, Slávia Plzeň. A osmička Karina Šimková, plavecký klub Jindřichův Hradec. A měla by se nám připravovat první rozplavba žáků na 50 metrů volný způsob. Dráha číslo 3 Jakub Rybička, Aktivity klub Praha. Dráha 4 Kristián Pěkřin, Bohemians Praha. A dráha 5 Kristián Hager, Bohemians Praha. Prosím, zvedni ruku, aby jsme věděli, že tam seš. Dvacet sedm, šedesát jedna, Dominika Geržová, Steje Krnov.